Příjemné úterní dopoledne všem divákům u obrazovek televize Noe z Hostivice, ze Břů, ze zahrady Smíření vás zdravím a děkuji vám za spoluúčast na těch víkendových oslavách, protože, jak jistě víte, právě o tom uplynulém víkendu jsme si připomínali 20. výročí vysílání televize Noe u nás v Ostravě. A tak mi dovolte, abych na úvod vám ještě jednou poděkoval za vaši společnost, za vzájemné sdílení a za to, jak ty víkendové oslavy díky vaší spoluúčasti dopadly. No a pokud patříte do té množiny našich diváků a věrných podporovatelů, kteří neměli tu možnost přijet za námi do Ostravy a užít si spolu s námi víkendové oslavy, tak nezoufejte, protože my pro vás budeme mít takovou malou pobídku k dalšímu vzájemnému setkání, a to už o tom víkendu, který nás čeká příští týden, příští sobotu, konkrétně 23. května, kdy si právě v té překrásné zahradě za mnou v Hostivici na Břevech budeme vychutnávat nejenom první výročí této zahrady od jejího otevření, ale také 20. výročí vysílání televize Noe. A právě na ten víkendový celodenní program bych vás v těch následujících chvílích velice rád pozval spolu se svými hosty, a to konkrétně starostou města Hostivice, inženýrem Josefem Juránkem a také ředitelem televize Noe otcem Leošem Ryškou. Pánové, krásné dopoledne vám oběma. Pane starosto, když se podíváme kolem sebe do interiéru zahradu Smíření, tak už to bude rok, který nám bude připomínat vlastně to slavnostní otevření zahrady. A mě by hned na úvod zajímalo, jak vlastně, když se kolem sebe rozhlédnete, jak to na vás působí. Už se konkrétně pomalu, ale jistě ta zahrada Smíření začíná podobat tomu ideálu, který jste si vysnili? Tak nejprve chci pozdravit diváky televize Noe a ta odpověď je jednoduchá. Všechno se vytváří postupně. My jsme před rokem slíbili, že zahrada bude žít, zahrada žije, zahrada se upravuje v rámci naší spolupráce, která, myslím, funguje na velmi dobré úrovni. Já jsem za to rád a i přesto počasí, kdy je dneska více chladno, tak z toho mám radost a hřeje mě to u srdce. To nás samozřejmě také. A my žijeme v takové zrychlené době, plné rozdělování společnosti. A v čem si myslíte, že právě zahrada Smíření může dopomoci tomu vzájemnému setkávání, sdílení a ve své podstatě i hledání společné řeči? Tak máte pravdu, protože z polarizace společnosti já jsem velmi, velmi smutný a nebudu teď připomínat třeba události z fotbalu z nedávných dnů. Ta zahrada Smíření slouží k tomu, aby lidé, děti všech kategorií věkových, tady našli to, co potřebují. Duševní klid, pohodu, radost z toho, co se tady dělá, co se dělat bude. Věřím tomu, že pokračovat budeme za každé chvíle prostě volné, která umožní tady organizovat nějakou akci. My se na to samozřejmě, milí diváci, velice těšíme a doufáme, že během toho následujícího termínu setkání tady na Břevech se zúčastníte i vy, abyste měli možnost poznat toto překrásné místo. A teď se zeptám otce Leoše. Leoši, 20 let vysílání televize Noe, tak to je úžasný milník, který vlastně dneska už je významným počinem ve tvém konání a v konání celého našeho kolektivu. A ta zahrada Smíření a celý ten objekt vlastně si začíná psát tu svou historii. Tak mě by zajímalo, jak z tvého pohledu přispěje do budoucnosti televize Noe právě zahrada Smíření a její okolí. Přeji krásný den všem. Já myslím, že to je i vidět, jak je ta zahrada krásná. Samozřejmě přes kameru to není tak silné, jako i když my jsme tady. Ona skutečně je krásná, slyšíme zpěv ptáků a já vnímám, že to místo je skutečně zvláštní a Bohem požehnané. Alenka Filipková, které patřil vlastně celý tento statek, často říkala, jak si přeje, aby tady bylo něco krásného. A já si stále myslím, že ona to tam z toho nebíčka jak si řídí, protože ty věci se daří. Já mám velkou radost právě, že jsme se setkali tady s panem starostou, že jsme našli jaksi společnou řeč a společný zájem. Vytvářet věci, které jsou krásné a ono by to nešlo. Skutečně bez té podpory obce by to nešlo. Takže jsem za to rád, že vlastně po roce vidíme, že tady stojí už
základ amfiteátru. A vlastně na druhé straně je už obrovské zastřešení toho amfiteátru, které vlastně za několik hodin se bude velkým jeřábem tady přesouvat tady na to prostranství. Samozřejmě stojí to spoustu peněz, tyto věci. A my bychom se sami jako báli tak velkých projektů. A když máme, jak si cítíme za zády tu podporu obce, a také my si říkáme, tak pro koho to děláme? No pro ty občany. Aby lidé, kteří jsou tady, se tady cítili šťastně, řeknu to slovo, protože člověk chce být šťastný, chce prožívat radost. Dobře, a já bych ještě doplnil, milí diváci, otec Leoš nakousl jednu krásnou zprávu a úžasnou. Právě dnes do interiéru zahrady Smíření přijede obrovský jeřáb, který bude na ten amfiteátr za našimi zádami instalovat krásnou střechu. A o tom následujícím víkendu v sobotu 23. května pevně věříme v to, že i vy budete moci, pakliže dorazíte, tak si užívat nejenom tu krásnou kvetoucí zahradu, ale vychutnávat si taky umělecký zážitek na novém pódiu, které tu za těch uplynulých několik měsíců vznikalo a vzniká a právě dnes bude pomalu, ale jistě dokončováno. Ty víkendové oslavy tady u nás na Břevech bude zakončovat jedna z osobností televize Noe, konkrétně Jiří Pavlica, frontman skupiny Hradišťan. A já jsem moc rád, pane starosto, že vy jste Hradišťan pozvali na ty oslavy. Bude to velkolepý závěr, ten večerní koncert, který začne v 19 hodin. A mě by zajímalo, jak z vašeho pohledu vlastně hudba Hradišťanů koresponduje s tímto prostorem. Díky za tuto otázku. Jsem mnohaletým milovníkem muziky Hradišťanů a Jury Pavlici jako osobnosti, myslím, v této republice. Ta hudba přináší duchovno. Je několik písní, které když začne hrát Hradišťan a začnou zpívat, tak mě osobně běhá mráz po zádech, protože když se zaposloucháte do těch slov některých těch písní nebo většiny písní, kterých Hradišťan hraje, tak to má nesmírnou duchovní sílu a to patří sem do této zahrady a moc se těším, ještě aby vyšlo počasí a myslím si, že ten koncert přinese radost všem, kteří buď budou tady nebo u televizních obrazovek. No a jak říká otec Leoš, tak to počasí bude v rukou našeho nejvyššího režiséra a já doufám, že ta jeho pomyslná taktovka bude bedlivě střežit počasí nad Hostivicí a že nám dopřeje slunečného počasí a že se i vy přijedete podívat. A ještě mi dovolte otázku na otce Leoše, protože Jiří Pavlica je dlouhodobým spolupracovníkem a vlastně s Naděnkou Urbáškovou tak nějak založili tu tradici těch příjemných setkání u nás v ostravském studiu Jana Pavla II. V rámci pořadu Jak potkávat svět. Tak v čem vidíš ty, Leoši, vlastně největší přínos Jiřího Pavlici? Je to ta hudební stránka, anebo je to ta nadstavba duchovní či filozofická? No ty jsi to v podstatě řekl, ano, je to ta nadstavba, nebo je to ta jeho krásná duše, jak to vlastně i pan starosta řekl, je to výjimečný člověk, skutečně je to výjimečný člověk. Já děkuji Pánu Bohu, že jsme se mohli potkat, je to už hodně let, je to přes 30 let, co se známe s Jiřím Pavlicou a já si stále víc uvědomuji, jak on dělá užitečnou práci. Já už jsem to někdy říkal, Jirko, ty seš za několik farářů, jako, rozumíš, protože ty, když někde přijdeš a uděláš koncert, tak to je tak silné svědectví víry, naděje i lásky, že vlastně, že zastoupíš mnoho farářů tím, co říkáš a co děláš. Takže já jsem rád, že Jirka stále tvoří. Dá se říct, že tvoří pořád víc, jo, protože skládá. A těším se i na tu další spolupráci. A jsem rád, že vlastně přijal toto pozvání a také mohu prozradit, že Jura Pavlica je také patronem této zahrady. Je to jeden z patronů, když jsem o to prosil, tak neměl s tím žádný problém a vlastně v té zahradě ještě nikdy nebyl. Tak já se těším, že konečně uvidí, čeho je patronem a že také bude mít radost. My se těšíme dvojnásob a protože se říká o nás, o televizi Noe, že jsme televizí dobrých zpráv, tak já doufám, že ta nejkrásnější zpráva v tuto chvíli putuje právě za vámi do vašich domovů. A budu moc rád, pokud dorazíte příští sobotu 23. května sem do zahrady Smíření na Břevech, odkud pro vás budeme nejenom vysílat, ale odkud pro vás budeme přinášet takovéto svědectví tohoto nově vznikajícího prostoru. A pane starosto, mě dovolte ještě, než se spolu rozloučíme, tak abych vám dal prostor, abyste konkrétně vy
z pozice starosty pozval nějakou ideálně dobrou zprávou, krásnou pozvánkou, krásnými slovy, protože nejenom z toho našeho rozhovoru, ale z těch mnohých předchozích rozhovorů je patrné, že jste tu částečně zapustil v té zahradě své kořeny, své srdce, protože na vás dýchla stejně jako na nás, tak bych vás poprosil o to zprostředkování takovou krátkou pozvánkou. Tak samozřejmě od srdce pozvání všem, kdo mají chuť si poslechnout krásnou muziku, sejít se, být pospolu ten večer. To počasí určitě vyjde, protože otec Leoš to má vždycky na starosti a i loni to vyšlo velmi dobře. Já věřím tomu, že to vyjde i letos. A ti, co přijdete, bude pěkná muzika, příjemná atmosféra, bude tady občerstvení, tak moc se těším. Já vám děkuji nejenom za tuto pozvánku, ale děkuji vám i za vaši podporu, protože, jak už říkal otec Leoš, bez podpory by nevznikaly nové projekty. Ale ještě nesmíme, milí diváci, zapomínat na jednu důležitou rovinu toho našeho setkání. My bychom totiž spolu s vámi také chtěli prožít mši svatou na tomto místě, abychom si společně dali příležitost vzájemně k tomu, abychom poděkovali nejenom za to, že tu můžeme být, ale za to, že právě přichází noví a noví podporovatelé, ať už z řady místní samosprávy, z řady individualit, na které toto krásné místo dýchlo a kteří se chtějí stát součástí budoucnosti tohoto místa. Otče Leoši, my už máme taky zprávu o tom, kdo ti pomůže celebrovat mši svatou, tak možná i to je taková krásná pozvánka pro naše diváky. Ano, pozvání přijal otec biskup Zdeněk Wasserbauer. Mše svatá začíná ve 12 hodin v sobotu. Moc se na to těším a jsem rád, že vlastně celé to dílo, které tady vzniká, jako dáváme do rukou tomu nejvyššímu režisérovi, který se o nás jako skvěle stará. To jsou všechno takové malé a velké zázraky, které se tu dějí. A tak se chceme jaksi přihlásit k tomu, kdo ty zázraky dělá a chceme mu poděkovat. Takže bude to taková děkovná mše svatá. Kdy budeme děkovat, tak chceme vzpomenout Alenku Filipkovou, protože máme za co děkovat. Skutečně to co ona jaksi dokázala, jakoby přežít tu hroznou temnotu tohoto místa. Protože tady se pak děly jako velice špatné věci. A že přesto zůstala plná naděje, tak chceme poděkovat samozřejmě také jí, tam do toho Božího království. No a moc se těším, že nás to všechny povzbudí. Tak já moc děkuji oběma pánům za jejich slova. Mými hosty byl starosta města Hostivice, pan inženýr Josef Juránek a také otec Leoš, ředitel televize Noe. A milí televizní diváci, ještě jednou zopakuji, že příští sobotu 23. května bude tady v zahradě Smíření v Hostivici na Břevech probíhat nejenom oslava ročního výročí od otevření tohoto překrásného prostoru, ale bude tu také probíhat dodatečná oslava 20. výročí televize Noe. Tak pokud máte chuť a náladu, připojte se do našeho společenství, protože nebude to jenom v duchovní rovině. Budeme si samozřejmě nabízet i další a další možnosti, jak si vzájemně vyměnit spoustu užitečných informací. Na 15. hodinu odpoledne pro vás máme nachystanou besedu, kdy si spolu s námi budete moci povídat nejenom o budoucnosti tohoto krásného místa, ale i o budoucnosti televize Noe a našeho vysílání, které by bez vaší podpory nebylo možné. My vám ještě jednou srdečně děkujeme, přejeme krásný zbytek dnešního, já doufám, slunečného dne a do vašich domovů posíláme trochu radosti se srdečným pozváním na Břehy. Mějte se hezky.